Čau lidi, zdravím vás Spencer. Mary? Zase. Čiči. Toť je můj tým. Dneska si zahrajeme na serveru Atrium, pamatuje se, video to už odsud bylo a mocky budeme natáčet když tak příště. Můžete se těšit ještě na video z arény nějaký, kterou jsme točili s Čičím. Mary byla na začátku, ale odešla. A Čiči se v průběhu připojí. Tak já. Master, ty jsi jak prezident. Tak a dneska si ukážeme jak sopí do němoty. A nie, ty to hovoríš. Ty to hovoríš jak... Já se ti dovedu představit před tribunou. Dneska si ukážeme toto. Byl jsem zvolen. Vašim lidem, těch cigánů, co semka přišli, a ještě těch Romů, co ještě odcházejí. Nebude Jste viděli, já jsem se jak googla cesto. Pojďte, jdeme. Byl rasist. No pryč. Tak brutální. My snajpíme to město. Já mám 8 nábojů, takže by se něco mohl zabít. A i co Počkej, jsme... já se Čiči, najím, pamatuješ si já ten mám- most? Náš? Dá se z toho skočit? Čiči, pamatuješ si náš most? Jak to zjistil? Dá se z toho skočit? No, ale to bys nechtěl. Já to chci. Si pamatuju, že jsme tady naše auto. Ale Ale jsem prvně... zpátky. Jo. Jak to je? Mary, myslíš si, že to auto pořád v tom lese je? Ty vole, jak je idiot! Xazares. Co tady, jestli budeš dělat blbosti, jak já tě vykopnu z hovoru, vykopnu tě ze serveru a ty pěkně budeš pryč. Ono je to celkem přesný. Xazares Černobyle. Jsem tady. Co se dělalo? Co? Xazares Černobyle. Proč se mi zdá, že na té střeše něco je? Ne, to počkej, to je něco jiného. To je nějak vysoký, ne? Ježiš, ten Xazares se úplně bez samejetiku. Nefoukejte do toho mikráku, volí to do uší. Bolí to do uší, čo tě bolí uši? Do sebe. Ty foukáš do toho mikráku, ne? Rád? Tak a už ne. No vidíš. Kámo, nad tím je ještě jedna stříška. To mělo být ještě asi vyšší. Nahoře... Víš, o čem přemýšlím? Jak tam dostávají? Ježiši. Protože tam nikde nevím schody. To dole jsou jenom foundationy. A... Ty vole, tam nahoře je ohniště, tam nevidím žádný spacák. Však máme tam. No se nedostanu, to nejsou Jsem ty tam. žebříky. Jo, jsi tu? Já se to zapnu Ale dá se tam dostat. Ty si tu už půl hodinu. A půjdeš takhle. No Ako přesně ste sa, jo. ako ste sa dostali hore? Já jsem to vyšel. Menstre, vidíš tam ve vzduchu levitující věc? Ano. Nejde žulovaný, neboj. Dneska jsem moc nezhulil. Kdo to urobil? Konečně. Blbě, že já nemám moc nábojů do toho Avengera. Jak nejsi Portnešně. náhodou Čiči nějak daleko? Port dnešní, nebo ne? Please. No, jsi tu. K. Ty máš kit polic? No. Ale nemáte náhodou někdo náboje do Avengera? Ten drov. Mary? Ja nemám militárny magazín, no. Potřebuji náboje do Avengera. A ještě do Ace Clip. My jsme A... tady, To Já ještě... jsem strašně my moc s na... Menstrem jsme strašně vidět. A já ne... No já jsem taky... My takový hnědý, my takový zelený fleky na hnědým podkladu. Jo, no. Asi Jak kdyby se mohl. někdo pobodl na záchod do hoven. Jedu do mě střelil. Pojďte, jdeme. Příští nás jsme to vybrali. No tak říct ne. Ježiš. Oho. Já se těším na nějakýho týpka. Ho rozprosím. Těšil jsem se předtím a zabil tě. Já si těším na nějakou Pojď si. týpka. Já bych vzal militárku. Jsme daleko od ní. Musíme nechat do toho města. Spěš, Čiči. Já to chci zaměřit do toho města. Z Lightonu dovzít po mostě a dostat se na to letiště. Na nějaký foundation je. Co mi na to? Na tom letišti bude docela bitka, jako. Víš jo? Ale když někdo bude krýt spodek, jako výjezd nahoru, někdo bude krýt záda, tak já tam to můžeme, mám Jsem do jaký, bych tak se tam do můžeme, toho na, Lightonu. tak tam můžeme Čiči pohodě, je tu iba 19 lidí. Iba. Jenom. Iba. Ryba. Já bych Iba vzal ještě ryba tam tam tu byla. farmu. Nad 20 je veľa. Alebo 20 je veľa. Vezmeme ještě tu farmu. Hele, já mířím rovnou do Lightonu, ty, když tak.
Vy nestřílejte, please. Ty vole, Počuješ, Xazar. pojď ty blbci. Počuješ? Já mám 100 nábojů ze 100. A já mám 99 15. nábojů. Nemáte někdo drum navíc? Já mám jenom ty militárky. Ty normální. Já mám jenom jeden drum. Ta dva. A Ale- svůj main po strajku. Já mám normální militár Máš magazín. červené oči, víš o tom? Jo, on se moc kouká na tolku. To se převlíknu. Tak si to máš lepší. Ale teďka je strašně vidět. Je víc vidět než předtím. A ještě jsou zbraní, to je ta taktická. Ten Xazar ještě na kopci. Já jsem hrozný nenapadný, kamo. Já se vám schovám. No, Kdyby jsme neviděli tvoji jmenovku, tak bys si byl dobře schovaný. My s Monsterem jsme strašně tajný. Strašně jako cuketa na cuketovým pole. já mám takovou tělovou, takže já nevím, že či by mě No bylo tak. vidět. Tady A to bývají na takový- farmě, kde jste vy? Na farmě. Já jsem za tebou hned. Počkejte na Tam je má. zombie. Oh, O, sporčatka, kde chce? Kde se Já tu nemám- sporčatku? Já tu nemám Čiči, tlumený. co si myslíš, že já mám... hej, tu je nějaká zbraň. Máš tam sporčatu, Čiči. To byla tvoje oblíbená. Porčat, no. Tak to fakt nechci, kámo. Hej, neurobíme si barák? Tady se to Já nevypadá. bych si udělal spíš kempárnu někde. Nějakou kempárnu. Kemparnu. Kde? To je pilka! Kdo si se upiloval Barkovici? Já. Kdyby jsi měl, my jsme ji měli, jenomže Xazar ji zahodil. Kdo mi ukradl porčotu? Kdo asi? Xazar. Xazar, ta čortka. Ty hajzle. Čotka. Pojď sem, já ti vyhodím ze skupiny, vole, zabiju tě. Co to máš za Já mám raketu, jej. Vidíš. sklopa? Ty se partuješ, ty vole. A jdem, musíme do toho Lightonu. Kdo se portuje? Ty. Jaké? Ty taky. Ty jsi byl nahoře a ty. A. Ale mě se taky partnul, takže toho máme zájem. Máte někdo tu meč navíc? Tlmič som ja mal... Já se Počkej, umím teleportovat. počkej, Minecraft kúknem se ti. perlou. Ja nemám, ale ja som mala. Jdeme. A neviem komu. Musíme to obejít trošku ten Lighton a potom to si pomostě. Já se teleportovat umím. Nemáte někdo něco proti zlomený noze? No a ja No, som to nemám. urobila. Já jsem skočila a dopadl jsem do vody. Ty jsi Já mám, taky zlomila já mám nohu. sprinta. Hej, Mám hej, jeden ja som sprint. spadla. Čiči, ten je pro tebe. Co? Čiči, tady máš sprint. Chytej. Až na to, že Mary má taky zlomenou nohu. Tam má lékárničky, ne? Já mám 2. No ja mám, ale to mi moc nepomôže. Jo, Nevadí. lékárnička ti vylečí nohu. Čo? A? Lékárnička ti vylečí. A tady máte splint. Ježiš, Mary- teraz som si dala lekárničku. Takhle. Tak, Hej, ale tady zobrala máte som to. Hele, musíme procházet za mnou tím městem, jak jsme trošku mrtví. Si tam pamatuju, že tam kempel týpek. Hej, ale ja som si dala lekárničku a nie... Táble je auto, nevím jestli je to. Nevím žádný funkční. Ja počujem vrtulník. Taky jsem něco slyšel. Do. Opravdu jste potom bících bez tlmiče? Jaká nemám tlumič, problém. Eticky. Počkej. Problém. Já to dobrá to jsem. Já s šilplunkem. Bacha, za tebou jde zombík. No, dobrý. Dobrý, já ho dávám na 1 ránu, ale mám už jenom 1 náboj. Mě trošku štve. Ty jsi šel grizzlym? Ne. Ty Chcete kokos, he- jakú dobrú zbraň zobral. Ani sa nepochválil. Chceš to? Chcete někdo Hairbreakera? Já. Hej, ja si tie batohy milím z lekárničky. Tak, kámo. Čo? To jsou 3 auta na sobě. Do prdele, potřebuji pomoc, já nemám náboje. Aha, okej. Potřebuji. Dobíte je, prosím vás. Počkej, ja idem do Za mnou, ty vole! Prosím vás! To- Mary! No, Třeba za mnou je zombík a já nemám náboje! kde je? Nevidím. Nevím, ale něco mě trefilo. Něco mě hodně hitnulo. To my nejsme, my tě nemůžeme. No já vím, ale mě to hitlo za půlku HPček dolů. Buď to byl ten zombík, nebo to byl Čiči tím, jak spadl na mě tím autem. Ten čiči do chatu, vá. Tak jdeme pryč, rychle. Mě to Já hrozně si stečá. pamatuju hodně věcí, takže předpokládám, že to bylo tím autem. Hadrun! Jo. Mám 20%. Já to tady rozšilím všude. Jdeme. Typček.
Jíči dělej. Chcete někdo toho Heartbreakera nebo ne? Já ho zahodím. Já chci. Kde seš? Kde ten most? Za No, tak jo. tebou. Ten most už je před náma, dělejte. Nemáš Mám náboj. náboje? Hej, No, most už je před náma, jdeme. No, máš to tam naházený. Nějaký jsou plný. Tam běžím. A nemám scope. Tady No. zahazu Avengera, kdo chce, ať se vezme, nemá náboje. No tak to nechci. no tak to je škoda. No já jsem ho totiž, on měl 3 náboje. A měl sobě Jde na zase. silnici. Fakt chcete ísť do tej military magaz, či čo to je, kde to ideme? Na most, kde se Na dobře silnici kempí. je někdo mrtvej. Nejsme ani jeden z nemáte nás. někdo, Tak to je zombík. nemáte někdo scope navíc? Já ho mám na tý, na mém postrajci Teď mám jsem si jeden všiml, nový. že ten drum taky vypadá jinak. Když tu mají Když se vás zaskinovaný celý. kudy to chodíte? Vodou, aby to bylo bezpečnější. Tak já kdyby tam byl sniper nahoře, tak seš mrtvej. Áno. Je tak pohoda přes noc. Tak Tak já jo. jsem Teďka nenápadný trošku- zelený flek na černý silnici. Trošku doleva, čiči, poslední se Já rodine. nevím. Jsou úplně na druhé straně, kam, a to obejdu tudyma. To obejdeme celý. No ja som tu asi nebola ešte. Proč? Já jdu tudyma. Já jdu tím lesem. Ja idem za... Jsou hlenej. Ja idem za čičím. No potřebujeme, aby jsme na tom mostě byli všichni 4. No tak Fajn. Tak na mě musíte čekat. Jo, já už vidím most, já už jsem o mostu. Já jsem viděl týpka. kde? Kdo to střílí? Ja nie. Ano. No právě. Já jsem viděl možná, že týpka. A vy jste všichni někde v prdeli. Ty vole, proč někdo nešel se mnou? A my Já jsme tady na nevím. Mary, to je špatný. Víš jo, tak proč ja jsem idem tam taky všude? blbý. To je ten velký. Ty vole, vy jste blbci. Já jsem u mostu už, ale slyšel jsem nějaký střílení a typnu si, že to asi nebyl po mně. Dick Traja a Manstor je někde hen tam. No já jdu na ten most. Ty vole, proč někdo nejde se mnou? Vy jdete ještě blbě. Úplně přes airfield, úplně rán. Já nejdu přes airfield. Tak vy to Já tu už tam- berete já s už tím tam mostem. jsem. Toho mostu? Já tu běžím po mostě. My sme pod mostom. Ktorý ti... Vedle mě tady někdo střelil v tom airfieldu. Jo, zase. Vypadá to, jako kdyby měli tu. Ej, jsou vedle, tady, přes zeď tam někdo je. Koukej, Mary, připrav No si. áno. Tady. Já tady jdu k vám. Zabil jsem ho, jsou tam 3. No já tam nejsem, ty vole. Že jsem šel po tom mostě. 2 mrtví, ještě tam je jeden. Dobre Tam ti. ještě jich 3. Všichni jsou mrtví. Vy Ještě jste... jeden tam žije. My sme troch Všichni jsou zabili. mrtví, zabil jsem je všechny. A ja som ti pomohol. Já jsem dead. Jaké veci mal. Čiči, přijmi to. Ty koko. Čiči, přijmi to, já umřel, já šel za váma a on... Čo ti dávaj? To jaké veci mal chlapec? Já jsem tady na tom mostě, když tak to vyberte a jestli má Pozrite, night vision, čo tak mi mám. on... Ale jestli měl night vision, tak mi ho když tak vezměte, prosím vás. Pozrite, čo mám. Mám ho. Tady nebyl tu někdo cestou já. Hej, řekněte aspoň co má. Tady Mary, prvou. když budeš říkat, Tady je, já mám tohle. Ja mám grizzly. Tak mi potom to náboje, prosím tě. Kdo je tady boží? Já. Ty co ja, nešli po mostě. a ja som ti pomohla, takže asi tak cíti. Je to jsem celou dobu na tom mostě. Jich tady bylo podle mě ještě víc. Jestli já můžu nasadit tu zbraň. Ty vole, to čo mal toto? Čo je toto? To je nejaké Já si drevo. nemůžu nasadit grizzlyho. Zase tu niekto bol. To já byl, to jsem byl já to mám buglí. Já si můžu nasadit grizzlyho. Pojď mě. Čo mal? Ty se, Počkej. nejseš na No, serveru. tak proto. No tak ja si to Mm. mám nič, lebo hen tam mám všetko Vás dole. zestříleje. Od série. No tady jsem brasel, 100%, super. Sadare, tady máš pušku. Sadare, Nestřílej po mně, Mary. Ja do teba nie. Mě někdo zabil. Sadare, tady, puška. Tady si ji. Někdo je na tom mostě nahoře. Na jakým? No to, jak seš ty a střílej po Som Mary. mŕtva. Já jsem ho viděl. Proti mě. Ja sa aj tak idem odpojovať, lebo sa idem najesť, takže. V průběhu viděl. Ja vás No to budem je Sadar. počúvať. Dáš mi scope. Já mám jeden. Tak mi jí daj, please. Ne, já mám grizzlyho, já ho sejmu. Tak já ho odčekám. Potřebuji vám krytí. Je na tom rohu.
Jo, odšetím mojí ruční. On nevidím. Jo, odšetím. On teď vybírá naše věci, kamo. A Ještě jste jste byli? věci? Jsme vůbec na správným. Já si myslím, že jsme na správným. Jo, jsme na správně. Tam za chvilku dojdem. Dělej se zaraz, pomalej. Já jsem byl v inventáři. Co musím tam pastu, ty vole. Tam se tam Mám bude málo. sladká, kámo. Dobrý. Kámo, Já to jsem to- tam- chtěl za věci. Já Když měl tam- Timberwolfa. O, tam Bacha, máš zatím- chvilku. Za tím rohem si vypnu. Bacha, bacha, bacha. Tady není. On podle mě šel pro naše věci. Budu tam dole. Vidíš to? V chatu? Koukejte, pojďte se kouknout na mě. Já se nechci koukat na tebe. Já se chci dostat k tomu, aby jsem někoho zabil. On se odpojil. Jsem tu. Jo? Já jsem do něj střelal, on se odpojil nebo odportoval. Počkej. Lehám. Krej. On jsou pro své věci, A kámo. co, zabil Ne, vás? krejte, ty vole. Zabil vás? Vidím jednoho. Viděl jsem střelbu. Byl a monster. Tak jsem chtěl dojít, ty vole. Ty vole, ty seš ty taková lama, že jsem chtěl že dojít. Já nevím, kde jste. Seš lama. Aha, tam jste. Já V té věži, čiči. Zalez. Zdrej. Na té věži byl týpek, jsem ho tam viděl. Auto? Cezare, No. auto slyším. Proč střílíš? Já nestřílím. Ty vole. Zas mu ty věci? To byly moje, já se to chcípnu. Jediný, co bys byl, je prázdná sabra. Krej záda, já kryju předek. No, tady máš. A mám fullka, mám Potřebuji tu 16 skopu. Kamo. mám Ty kanister. Krej Cezare. Mám 16 skopů. Dej mu tu 16, prosím tě. Tradem? Jo, já dělám svojí. Takový vyhoď. Je tam No, jsou tak- věci. Cezare, já jsem ti něco řekl. Co? Ty jsi takový idiot, že ti tam vybere věci a ty úplně, věci. Tyjo, to je úplně zanedbala část člověka, Cezare. Tak ten se bude jmenovat idiot. Týpek tam jsou dva týpce s tím. Ty vole. Jo, viděl jsem tam Šli tu do samičku. hangáru a jeden má auto. Cezare, kryj spodek. Jeden, Cezare, nelez přes skoup, když tam nedostřelíš. Ty vole, ty jsi totálně mentálně zaostalej. jeden je v prvním to hangáru a druhý řídí auto. Teď odjížděj! Nevidím tam. Já tam nevidím. Pod náma je týpek. Pod náma? Cezare, kryj. Ty si tam dáváš věci, ty vole. Mrtvej. Ne, tak není. Cezar prostě neumí poslouchat, ani bránit, ani měl. Já mu klidně budu nadávat, mě to jedno. On není v hovory. No protože to vytipnul, kid. Zabil jsem ho. Jo. Já nemám Na té věži jsem viděl týpka, když tak. Kraju tu věž, typnul si, že už vyšel, ale... Cezare, krej! Jsou v tom autě. Možná, že jedou sem. Kryju spodek. Cezare, ty krej zadek. Oni jedou sem. Jo? Vidíte to světlo table? Tak tam jsou. Je. No, nevidím ho, když tak. Světlo u té věže. Jo, vidím to. Jo, to už jsem vykoukal. Ach jo. Třeba... Cezare, kryješ alespoň. Jo. Jo, že to nevidím. Vidím to světlo, ale nevím týpky. Oni jsou za tím hangárem. Jeden je v té věži. Jo? Víš, jenom vidím ho. To prdele, já tam nedostřelím. Musím blíž. Já tam nedostřelím. Který tam je? Já mám taky snajpu. Cezare, kryj ho. Mám tak ty kryj zadek, ne? Máte někdo na No bodu? vylez! Úplně dole! U hangáru tam není nikdo! 2 lidi tam jdou! Čiči, zahání. Kdyby jsem je viděl. Já je vidím. Jeden je ve věži tam jde, v tom okně, zase. To byla. Zase tam jsou. Leze nahoru. Mám na mužce to okno, to je. Nej tam. On tam není. Zabil tě? Jsem střelil. Ne, Cezare, kryj zadek. Ty tam ani neostřelíš. Na 2 náboje a jsou tam 2 týpci. Se uvidí můj skill. Cezare, kryj zadek, jo? Tam bude tma a ani... Bacha!
Kouká se. Headshot! Trefa taky. Mrtvej! Dobře. To od nás. Dobré mečiči. Dobrý tým. Tak mi nejte taky jak... Ty vole, bacha. Jeden tam je. Dole. To No, světlo. já ho vidím, A ale... ten je pořád v té věži nahoře. Headshot! Ty brutál. No tak. Můj krvácí. Jsem mu dal headshot. Jo, je mrtvej. Jeden je mrtvej. Dačej u toho světla. Do těla. Zadek. Potřebujeme krytí. Běží do té věže, jeden je ve věži. Bez věcí. Bacha. Nějakou zbroj navíc. Slyší, Bacha ve věži. Bez věcí, tam má věci. No teď jo. Vyskočil. Nemáte někdo military box nebo náboje do... Headshot. Nemáte někdo náboje do něčeho? Náboje do... Za vůbec má, já už za hubku nemám náboje, kámo. Vezmeme si to letadlo. Mám Ty vole, zdráme. Je v té věži. Jeden je v té věži. Musíme zmizet, už máme. Nasrat. Čiči, zdrhej. Zdrháme. Už nemám náboje. Já to jumpnu. Jo, jeď. Musíme zmizet. Čum na ten rek. Já si rozsekám, tak jsem v prdeli. Ty vole. Co tady, pojď. Tady je žebřík. Ty vole. Já to beru po tom mostě. Můžete se portnout. Zdrhni co nejvíc do toho lesa. Jsem už pryč. Kámo, zdrhni co nejvíc do toho lesa. Já už jsem úplně někde jinde. Jo, ty jsi v lese. Jo, ale úplně... Vidím, přijmi to. Portnu se ten. Děkuju. Musíš se portnout ještě jednou, co za... Běž pryč z té motorky, kámo. Ještě já to slyšej. Kam mám kanister, takže můžeme naplnit tam to letadlo. Ale Já nemáš zapnu. náboj do sebe. Já se prodlouž za 100 sekund. Tak budeš muset zdrhnout, kámo. Máte někdo náboj do sebe tuty? Upřímně ne. A nemám ani militárky do svý. Já mám náboje do ty svý grizzlyety. Já mám jenom 2 náboje. A to je právě to blbý. Musíme zmiznout. Kde je v nejbližším městě gas pumpa? Kousek. Není ve Škorpiu? Já jsem nakapnul ve Skorpii, ale tam... Nad Skorpii, nemá Skorpii. Já potřebuju naplnit to, aby jsme vzali tam to letadlo. To už někdo stejně ukrát. Neukrát pořád, tam bylo. Či. Ale dobře mi, čiči. Feast bude v... Ale tam nejdem, Military tam se... base. Možná se někde na tom Já jsem serveru jsou někde, lidi, kde kteří mě tam nikdo navazují. nekilne. No, jsem tu, jdem na ten server. Jo, super. My jsme si dali docela pěkný killy. Já jsem to bola, počula jsem. Já jsem dokázal to, aby vykrovácal týpek. A potom Čičemu jsem dal headshot jednomu a Čičo ho dodělal. Vy Čiči. 24 lidí, no. Ty jsi mu dal headshot a já jsem mu dal taky headshot. Ale já vás informoval. A v té věži už jsem věděl, že tam je týpek, oni tam byli 2. Nediv se těch Ale najdu stromů. se dole. Nediv se těch stromů, já si jak se expinu. Já jsem na něj zhrnul. Nevím ako vy, ale víš, čo ste mohli urobiť, že ísť na tú väžu a Tam tam, byli oni. Ale tam byli oni právě. tak si ich mali zabiť? Jak měli snajperky samopaly. A my jsme měli jenom já jsem měl grizzle a on měl dřevěnou pušku a celé hardware, která se jedním zásobí. nábojema a na ten poslední náboj jsem moc dal. Já už jsem u tý. Čiči, přijmi to. Jo. Já už jsem na tom měl Scorpion. No. Jde někdo za mnou, když tak. Já jsem u tebe. Čo hrát? Sniperku nebo nějakou Ty vole, teďka se přidáš. Ty vole, ten idiot se přidá až teďka, když mu po třetí volám. A on se přidá až teďka, patický. Však si mi nevolal. Víš, jak já natáčíme. A volal jsem ti 4krát upřímo. Mne si nevolal, teda Ale jo. aspoň mi to neukazovalo. Tak ti to neukázal, no, seš šama. Možno to je tým, Seš šama. že si offline. Seš šama, no. Já jsem nerušit, upřímo. No hej. Ty jsi offline. Hráte na internet? Hádáš nebo víš? Nevím. A my Pořád tak patáš jimbo nebo ne? jo, pořád, já jsem to jenom, když jsem se odpojil, tak jsem to jenom stopnul.
Hele, já bych to kemnul v té skorpii, když ten, Čiči má dekat spoustu dřeva, Já to neberu. tak ho vezmi. Dobré, už vím. Počkej, tak počkejte, pojďte sem, berte to, já mám plný inventář. No nemám, Jo, ale Xazare, to seš ty vole. Máš říct, já jsem se tě leknul. Ber to dřevo. Já si tady farmím experience, já si tady farmím XP. A jestli to, pober co nejvíc. Jsme nějaký spou. Já mám tu 16. A nemáš nějaký navíc? Nemám. Já mám, Tak mi ho dej. já mám, ale nemám zbraň. No tak mi dej ten scope. Si pojď. Blbý je, že ten když se nedostřel na první Jaký to je scope? To je takový, kapku skoupuje. Není to... Čiči, ty máš to, Night Vision. Není to Chevron scope nebo nějaký. Čiči, máš Jo. Night Vision, že jo? Mám no, čebonskou. Jsi svině, ty vole. Já nemám night vision. Počkej, tak co bylo na té mrtvole teda? Na té mrtvole po tobě jsem tam viděl Night Vision? Měl jsem jenom night vision, chtěl jsem ti ho dát a oni mě zabil tam ten týpek nahoře. Čiči, No. dáš tu scope? Já mám čarlovan. Ale než nejde do Skorpie. Já ti vyházím všechno dřevo. A Já to aký poberu. hráte server? Atrium. Ty vás připojíš se a ani nevíš, co děláš. Jenom zbraň. Hej, idem pana Čičiho. Až bude den, tak já vezmu zase šel na ten most. Nic nevidím. Tak to je tvoje chyba, ty máš blbej render. Blbý rozlišení. A ako, mester, dneska si nejaký múdry. Nezdá sa ti? Ano, no. Až premodrali. Mhm. Takže mám rýmu. Tady jsi modrý. Když mám rýmu, tak jsem Keby chytrý. som niečo videla, Tak já. Jo, a zítra tu nejsem tak nějak. Teda, jakoby nejdu do školy. no tak to mi Mě jedno. to tady vyházil full Jilly. Já vím. Hej, môžete mi dať baterku alebo niečo, nejakú zbraň? Právě pro ní jdu do škorpie. Čo? Právě pro ní jdu do škorpie. My tam jdeme všichni. Keby som niečo videla, no To konec. nejsou zombíci. Dajte mi nejakú zbraň. Boss! A to ne. Dajte mi nejakú Mary, přestaň mluvit do toho chatu, když tak. Dajte mi nejakú zbraň. Přestaň mluvit do toho chatu! Dajte mi zbraň. Ty vole, u koho je ozvěna? Já slyším ozvěnu. Ja nepočujem. Ja mám sklomený mikrofon. Já taky. Daj mi zbraň, minister. Takže Xazar má ozvěnu. Běží Nebo... po mně! Chceš Ne, pomoct? já mám kvalitní mikrák. Dajte mi zbraň. Co No se tam- vypadni, pryč, běž! Běž pryč! Kolik hrám? Mary, přestaneš? Já nemám. Kde ten neger? Nejakú zbraň. Mary, vždycky zdrhej. Mary, když přijdeš za mnou někam, kde jsou zombíci, nepředpokládáš to, že zemřeš? Dajte mi zbraň. Nemám! Nedokážeš pochopit jednoduchou věc. Bacha, boss za mnou. Kde? Nevím, po mně šel, já jsem schod na kompíce. Má někdo skoupu navíc? Jo, mám. Čiči, ty jsi měl pořád tlumič, co? Table, už mám. Kde ten velký? No, zabiju. Běží sem, pojďte všichni do věže. Idem. Mrtvej. Uj. A nechajte mi to veci. Nechajte mi to veci. Kde sú to veci? Port nemám mester. Víš, jak ten celý říká, tady to je Zefo. Kde sú to veci? Zabít! To je Zefo, ty vole, No konečne, idiote. dajte mi oné bateriu. To je Tady. kdo? Nemáš věci z ní. Idiot, ty vole. Zefo, přestaň svítit. Kde si? Tady. Zefo, a proč nejsi u nás v crew, ty vole? Mary si tě vychutná jako malý páreček, tě zabije. Table. Kde? Venku, table venku. Tak no. On má hlavní večera. Zefo, vždycky musíš mít hlavní večera. Ty bacha. Jo.
Nevím jako vy, ale mohli byste mi dát nějakou zbraň? Nemáme, ti to říkáme. To je nějaký týpek. Mám Market sniperku. Bandit. To je někdo chcípnul. No tak mi láskavo nechajte jeho věci. Aspoň nějaké, lebo já už nemám nič. Já mám Zbraň? arku. Iba Ace. No tak děkujem. Ty vole! To on Pojďte nás sem! zabil. Ty vole, pojďte sem! No tady Merwolfu. Maxim. Mě chodíte kalenku. Tady to mají opevněný. Hej, pojďme do toho Skorpiona, rychlo, tam se pojďme ukempiť. Počívejte. No pojď, aspoň ty, cajci. Tam se Pojď sem. ukempím. Tady někdo má bednu. Bacha, byl tam Osten. Rayleigh. Máš Rayleigh? Kde jsou Rayleigh? Kamo, vezmi mě tam, prosím tě. Na co jdeš ta? Jaké zbraně mal? No, já jdem, Nechaj jich, fuj to. fuj to. No No tak tak ty Rayleigh, Čiči. Čiči. Ale dvě si můžeš zobrat. Nie, já ti dám, Čiči, víš Rayleigh, kolko z prosím něho tě. vypadlo? Víš kolko? 1, 2, 3, 4, 5, 6 zbraní. Čiči. Zbraní mám. Čiči. Painkillers. Aha, tak Čiči je pryč, no. Mám A přijmi painkillers. to, hej, prosím. Hej, nemáte někdo ty Rayleigh. Rayleigh. Co? Furt? Rayleigh. Hodili by se. Nie. Ale já ji potřebuju. Estro? No co je? Fortnite máš tu vám? Čiči vždycky se musel skončit. Čajči, vy jste majči. Jste tu? Jo. A. Ty nikdo není. Vůbec. Len dokedy budem čekat na ten port. Tak zaportni na mě. Že on to Ty zameril. vole, jaký Sazar vždycky si musel. Nevím. Kdyby jsi nebyl v kruhu, tak tě odkrágluju. Co? Kdyby jsi nebyl v kruhu, tak tě zabiju. Ale ty máš takový štěstí, že tam seš. Jo, já mám výpra. Zabij toho zombíka, zabije, ty vole, LMG magazín. ty vole, Sazare. Úplně nejlepší, jak se směje. Jak má spolužačka. Už můžete se portnout? Teda, kreslo alebo tak... Bacha, jich tam plno. No. Jako malití jdu znásle. On je vevnitř. 27 sekund musím počkat. Ne, Kdo měl tu bez tlumiče? kde je typík? Jo, to jsem já. Kde je typek? To jsem já jsem... Já u to stávám! Rychlo se sportně, tuto budeme kempit, jak minule s Martinom. Pojď. Ještě mám 8 sekund. Do mě někdo z vás střílí. To já nejsem. Dolů. No pojď, Výborně. pojďte dole. Týpci, Mary, rychle. Dobré. Pojďte se někde skrýt. No, Sazare je mrtvej. Co? Sazare je mrtvej. Já mám víš co, já mám Mary, jsou tu týpci, pochopíš co? Neboj se, No, portni ma Mary a daj mi moje zbraně. Tebe zabijem. boje. A co to je? Ty vole, já krvácím. Minule dal dvoch týpků. Ty vole. Já? Ano, No, já jsem... Mary, nemáš něco na vylečení. pojď sem, rychlo pojď sem. Pekarnička. Krej Mary. Venku jsou týpci. Já mám, nevím, A tu máš zbraň. máš všetky moje zbraně? Nemám. Čo? jak kryju, dobrý. Já jsem Kdo to vykradl. přebíjel? Já ne. Já jsem vykradl typka, takže to jsou nie tvoje věci. Mary, můžeš ale prosím tě toto je krejt? Honeybug. Mary, pojď. To je... No Prosím to tě. jsem, nie, to jsem našla z typka, u typka. Počkejte, já Běž se ven. nevím o nich postarat. Tu má tak... Aha, moje věci. Jo, tam zem, Sazara tam zabili. Kde jsou tvoje věci? Ale Už jestli má být, já nevím, já nekoukám. minimálně moja jedna zbraň. Už možno bude za chvíli. Počkat, jedna tam. Ano, jednu mám svoju, ale... Sazara, tady seš. Moje věcičky. Ty vole, víte, že tam byl Ty typek. týpek? Já to je Kde? Cezar. Dobré. Halo? To je... Bacha, zabijeme Co? zombie nějaký. Co je?
A nějaký typek vyšel vonku. Kryju. Mary, pojď kryt se mnou. Čekaj, jak kryju. Co to byl? Já tu furt střílá. Zepovali si Musím musel. Dej, to je, Xazar, to byl Zefo, ty Magor. Ježiši. Si prečítaj moju jmenovku na... Ale když nejdeš v kru, tak to je tvoje chyba. No. A O, do prdele, je tu týpek, Mary. Dobré, Mary! Jaký Allen? Ne, neběž dovnitř, já tu na něj počkám a on uvidí tebe. Nemůžu, nemám co. A teďka prosím vás do tu není tak, ať se semka zkusí dostat. Já se snažím partnout na Mary. Ne, tak se neportuj, tak já tě jak zabijem. Tebe hlavně, protože ty jsi v kru. tu máš věci. Děkujem. A běž ven, najdi toho týpka a přivaď ho sem. OK. Začal. Nedávej mu Mary věci, on jenom naláká týpka. Dobré. No tak ti jich vrátím, Mary? Ne, nechaj si jich. Jo, tady chodí. Dobrý, Ok, běž, idem. běž Zefo. Chlapče. Jo, oni jsou helenej. Ticho. Já jsem dávají texturu jenom helenej. Ide sem typek? Začal chill. Čelna. Já nevím, buď to bude sniper, nebo nevím. A Tu počuji kroky. Hele, víš to v chatu, is Xazar on your team, in our team. Já už jdu. On se tě ptal, ale ne, on se Jo. tě ptal. On se tě ptal, jestli je Xazar ve tvém týmu, napiš ne. No. Jsem tu. Čiči, po Xazarovi tady práhnou lidi. čo? Po Xazarovi tady práhnou lidi. U koho se to ozývá? Já nevím. Teď asi u mě, sorry. Jsem upraven. Ale potřebuji jídlo. Na Danti, pojď sem. Co teď? OK. No pojď tuto, to máš. Mary Cray, prosím tě. Mhm. Ten týpek je určitě na kopci a ptá se, jestli je Xazar s Nás náma. zabil, keď jsem vyšel von. No jo, on se tě ptal. To bylo v chatu. Napiš now, no Xazar is no our team. To opil Xazar. Jo? Ale on zabije hodně Xazara. Co, Tak on on znovu? si... Jo, on se nemusel skončit. Počkat, to není náhodou funkčná Helena. Že by? Tak nič. Heli. Jak to běží? Jo, Mary. Mary fakt vždycky musíš strašit. Mary, neběhej, prosím tě. Zase Jež, má tak to nikdo není. Je, ten Allen. A ty to víš. Celá zabil 3krát a toho. Mňa. Ne. A tebe taky. Bože. Dobrý je, že si myslíš, že na světu mí... Víte, kde jsem já? Nevím. Já jsem na tom. Na střeše toho baráku. Ty jsi na střeše Skorpie. Jo, No tak to máš pěkně nevýhodnou pozici, kámo. já vím. Venku je sniper. S tlumenou zbraní. Tam jsem se odpojil. Mně přišli. Co ty běžíš? Ne, ty běháš, Mary. Sir, I need backup in Scorpio right now. Brian má mi M40. On má M40. Kámo, čiže když se dostaneš za něj, když zjistíme kde je, tak máme M40. Hej, ktorá lepšie strieľa? Rifle alebo Viper? Akože rýchlejšie. Já ho přidám do naší skupiny. Eagle. Rýchlejšie, Eagle. kto strieľa? Jak se jmenuješ? Kdo? Na Steamu. Já? Zefo jedna. Zefo 1. Napiš mi to do Skypeu. OK. Kreju. To nevím, že to jsou modované zbraně. Mary, prosím tě, teďka to hodně zhoršuješ s tou muzikou. Ale ja. Já chodím, jo? O to Skypeu. Hej, ktorý rýchlejšie strieľa? Viper alebo Rifle? Eagle.
Go fire. Je tam, uhni. Kde? Prank. Go fire není. Ty vole, Mary, to můžeš vždycky tak prankovat v této situaci. Aha. Ty jsi nejhorší pomáhá, co jsem nikdy získal, kdyby úplně jsem to pochodil, tak nejlepší. jsem tě zastřelil. Hele, já to jdu prozkoumat, Mary, pohlídej mi tady prosím tě věci. Já. Nebo ne, jdi tam ty, kde máš tak dobrý. Já mám dobré. Já mám Grizzlyho a Shadowstalkera. A já mám Grizzlyho. Kdo to střílí? Nido, všetci jsou ticho, tak kry to. To bude on. It's a prank, kámo. Ty vole. Čiči fajsky ty jak musíš střílet. Nestřílím, nejsem ani na serveru. Já se koukám na schod. Já jsem se odpojil jenom kvůli tomu, abych ho přidal. Já se hlídám ten vchod, Mary. Ty si hlídej za rohem. Počkej, Desli, teda musím zapnout Steam. Tak já nemluvte, prosím vás. Slyším kroky. Bum, bum, bum. Přestaneš. Dříve byl Alispike druhý největší Batpack, teďka. Jeden z největších. Mary, musíš přestat chodit. Ježíš, já nechodím. Jasně, tak proč se pohybovala tvoje jmenovka? Je to vidět. To jsem byl já. Co to? Myslím si, že týpek někde venku. Počkej, já se tam jdem kouknu, dobré? A, to jsme nebyli my. Je venku. Je tam. Doriti. Tam nebyl. Bolo. No, Chovej se tam. počkej. To ty? Ne. Mary, přestaň. Ale dobré, lebo já jsem akorát vypal, no Viper lepší střela. Neskoušej zbraně. Já slyším jenom ty zombíky, jedu po něm. A já. Chcete někdo Timer Wolfu? Ty vole, teďka nic nechcem, po něm do zombíci, a jestli je zavede semka, tak jsme pěkně mrtví. Je tam. Asi. Ty zombíci jsou pěkně blízko. Však ti hovorím, že tam je. Já jsem byl náboje. Tak si nabí? Ne, ale jemu. Neviděli jste, že by se někdo teďka zemřel na lodi. Jo, tu chodí. Doriti. Co je? Hore je krv, vidím krv hore. Hore vidím krv. Jo, tak nestřílej. Já tu mám krv hore. Tak nestřílej! Já nestřílám, chápeš? Jasně, když vidím od tebe světlo. No koukaj se na mě. Aha. Tak to No, světlo není od tak tebe. ticho buď. Běží semka. Připrav se. Přijdi kam bys... Jo, je tu. Ticho. Ticho. Připravit. Musíš to robiť. Teďka se vždycky nehodí, on je tady. Vidíš ho aspoň? Za tebou! Viděl jsem ho. Venstre, No co je? toď se. Hej, přestaň. On je tady. Ten mistr. Oh! Killnul jsem ho! Mary, rychle lékárničku, prosím. Nedávej Pojď mu sem, nic! donútra. Dávej mu nic! Dělej! Na. Okej, běž mu vybrat věci. Dobre, daj si ju rýchlo. Nevím, koho jsem zabil. To není on. Není? Je to on? To byl jediný, co jsem tady... Byli tu dva? Ne, nejsou. To byl jediný, co jsem... Medikit, yes. Co měl? No. Dobre mal chlapec. Co měl? No šapat si preto. No tak ukaž. Počkaj, ja ti všetko nedám. 100% postrajka, děkuju. Nemá za čo.
Mám. Krej, prosím tě. Já si to tiež musím vyhadzovať. Yes, mám magnum, alespoň. No a ešte toto. Ne, já jsem nechtěl to teďka. Ne, ten je nejlepší. Kde jste? Kámo, ale sám... Dobře, já. Kde jste? No dole, v podzemí. Pod zemí? No, jsme ve sklepě. No. Dobře, dobře. Sejdeme se v tom. Prvýkrát si zabil človeka. Ale on mě nevěděl. Já jsem musel dozvat tak nějak. Sejdeme se v městě vedle toho. To ne. Oh. Aha, toto lepšie strieľa. Mary, přestaneš. Mm-mm. Ty myslíš, že to je ještě jeden, nevím, kdo to byl. Já nevím, koho jsem vůbec zabil. If in the praying, to bol Jeffo. Ja som si reštartoval počítač. Ježiš, musel si mu to prezradiť. Kdyby od Zefo, tak by ten... tak by věděl, že jsem za dveřma. Tak ale on to nepočul. Já se ukouknu teda. Jdu tam tady. Idem. Kde mi záda? Ty vole. Nevěříš, kolik tady zabou zombíků. Oh! Mary, vždycky si musela. Čo? Já poznám tvůj zbraň a poznám, že mi nic neubereš. Ja mám Vipera. Jasně, a co Honey Badger, co jsi měla v ruce. Aký Honey Badger? Já vím, že ho máš. Nemám. Dělej. Já mám Jasně, Honey Badger. jasně. Ja ho nemám. Dej mi když tak raily, já je potřebuji do sniperky. Aké raily? Rail, taková černý dick. Ja nemám. Mušky, tak Hans. Dobrý, já mám krásnou zbraň. Tak já bych sama to zmizel, Mary, co ty na to? Já tě slyšel tu přímo, Mary. U Čičeho je ozvěna, takže tě je slyšet. Sejdeme se v tom městě vedle toho. Kdyby jsi tu byl. Já tam přijdu. To já nejsem. Dole. Běž dolů, já počkám tady za rohem. Já raketu. Už 2. Jaj. Nevím, kdo to střílel, ale nevím, jestli to bylo po mně. To som bola ja? Ne, ty jsi neměla takovou zbraň. Mala. Toto. To bolo. Tak jdem. Jestli to byla ty. Ale nie, nebola som to ja. Asi o to vysmahnem. Dobre. Počkej nás Asi někdo chtěl backup na tom Scorpiu, tak já nevím, jestli sem někdo přijde. Nezabili. Aha, už som sa lakla. Tak jdem. Čiči? No. O! Je mŕtvý. Rychle Mary, no zombíky. Zombíci! Mary! Ja mám To jeden som- náboj. Po dole. Dole Vy jste poď. někoho zabili? Jo, druhýho týpka. Kde byl? On šel za náma zase. Kde sú zombici? Ne, slyším mě. Wow! No rýchlo. Poberte veci. Já jsem pobral. Další zombík. No rýchlo. Máme všechno, jdeme. OK. Nie, po dole. Ja sa ešte idem pretriediť. Dobře mi, 2 kily. Ty pak ani nevěděl, že vykouknem. Dobre. Dobre. Mě ani nečekal. Mhm. Ale to bolo dobre, toto ináč.
A já tu mám ještě. Dneska Monster Killer. Kde? Cože? Čo? Co máš? A to mám nějaké, nic. Proč to musíme postarat, dobré, já jsem tak dáš ten tlumič? Dobré, no pojďme preč. Kolik jak tomu máte, tam mám postarat tlumič? On se pak portnul. Nulovej. Dobré. No tak pojďme, pojď. Já jsem mu sebral kaloty. Fuj. Jdeme do lesa, tam si to vybereme. Co mě to tam žíruje? Co? Tak jo, zmizíme co nejrychleji. Dobré. Wow! Dobré. Dobré, mlieko. Dobré, tak půjdeme do lesa teda. Jo. Velký zombík! No tak... Ale nie, v lese to nie je dobré. Do města. Ještě koukám se, jestli nevidím týpka. Pojďme do Lightonu, tam Ne, bude... tam... Nie, ano, tam bude dobrý gír. Jdeme zadem. Dělej. Je tu... Počkaj. No dobré, pojďme, lebo já nemám veľa... No, Príjmi to miestro. Počkaj, Od tebe nie, až pod... No, Je v dobré. crew, Čiči. No. Je v crew. No. Není. Do. Nie, lebo je mi to teda... Nevidel som to tam Dobre, nikde. tak pôjdeme blízko. Ideme naopak. Já nechci do Lightonu. Prečo? Za prvé, Lighton, moc velký nebezpečí, protože tam... Dobre, tak budeme v lese, tam si budeme prehádzať. Mary, víš, co mě těší? No. Víš, co mě těší, teďka? No. Že ty kily jsou na kameře. Fakt? Jo, já to rád natáčím. No však dobre. No tak budeme tuto v Tam venku vidím lese. mrtvý zombíky. Máš ešte tie moje zbranie, Mary? Já jsem nic nepobral od tebe. Dobre. Upřímně, já jsem... Tak, hej, vieš, Mary, a ty jsi teďka zabila toho týpka, nebo jsi mi zabil oba dva sám? ja som ich zabila. Ne, já Tak jsem vždycky poďme- dostal pointy, takže jsme je zabili tak nějak oba. Hej, no tak poďme niekde ďalej. Tuto, aby sme si mohli poprechádzovať. Počkaj, kde si hodinky dáky. Já to možná, že prostříhám tak, aby byly vidět jenom ty killy. No tam, kde je no Master, víš, že som tam, kde je Skorpion, tak napravo úplne. Kde už končí mapa, tam som. No tu si, dobre. To som ja. No však, ale Master je Tak já mám Grizzlyho, já mám Shadowstalkera, tak Dobre, no. mám to docela dobře. No super. A já nevím, že bychom si zahrali potom ještě chvilku s Čičím a potom bychom to ukončili. Dobre, tak ešte chvíľku, či ešte nech sa aj on ukáže, no. Ale mě štve, že ten Arctic mě strašně prozrazuje. Poď sem, Master. Nejakú zbraň ti dám. Tady raději ne. No, išajme úplne na kraj mapy. Pěkný Fire. Dobre, ešte ti dám tiež. Toto ti dám. To je pro mě? Počkať, on mi to čarkol. Áno, to je pre Mastra. Výborne. Jen to hoď. Počkaj. Ani beď chci. To je Nemáte moje nejaké tlmiče alebo také dačo? Máme, proč? Tak. Vyber ty rakety. Dobre, toto je alebo niečo som. Tak hazej. Čo? To ani bežra. No, už len toho by som ti dala. Počkej, ty jsi mi ho nechtěla dát? Hej, ja potrebujem jedlo. Nemám. Jo, mám. Tady máš. Vítej. Dobre, dobre. No, Šalát, to sa zoberiem. Alebo čo to je, hoci čo. Do celého Fire. Ja možno. Pohodlí. kde sme to teraz? Počkaj, to není to, čo mám Hej, teraz. Master, kde sme to? Nie. My jsme tak nějak nad Skorpí. Proč? Aha, okej. Len tak, lebo som nevidela, že kde sme. Se hodím trošku větší scope. Tak super. A jdem. A Ja tak ja mám dva kde Eagle chceš ísť? Fire. Kde chceš ísť? Já nevím, já bych šel... já nevím, jestli jsme vylutovali tu helikoptéru.
Tam má na A to začátku bola kde tá helikoptéra? pravý horní roh. Tak tam survival camp? No nad ním tak nějak. No tak poďme teda do survival camp. Sice tam jsme začali, ale myslím si, že by se tam mohlo resetovat loot. No tak poďme do toho. My jsme tam minule našli to, ne? Ten raketomet, jak se přidáme do spavnu. Jo. Hej, a vieš, že pôjdeme do toho kontajnera a tam ti povyhadzujeme ešte nejaké veci, lebo toto není moc bezpečné. No. Kam, že jste išli? Čo? To je nevýhoda nebýt v crew. No, OK. A tam sa zakempíme. Kam, A kamže? naposledy nás tam vystříleli. Nevadí, však A já nevím, jestli to bylo na videu teďka. sme traja. A nebo stejně nic neudělal a my jsme dali 2 killy. Ano, lebo já jsem musel vypnout a zapnout počítač. Já jsem si dal 5 kg. No to. Tam ty týpky v tom. Ale nás tak nějak nehytli. Mě nám 2krát střelili do těla. Protože to tady vidím na tom oblečení se ti neníčí, když tě trefí. Aha. OK. I am lagging. Tu někdo píše. Tak, jak jsme daleko? Ano. A ještě... Můžete mě portnout? Ne. Výborný. Se mi pouští internet. To jsem si řešil mikrák. Slyšíte mě dobře? Áno. Já tě neslyším. Dobre, tak... Máte někdo ozvěnu zase. Ja nie. Já taky ne. To bude u Zefa, nebo někdo ještě v hovoru. Já mám znova slomený mikrák. Cezar. Já nevím, on hraje Team Fortress, proč by u nás hovoru. Dobre, tak my už sme pri tom vrtulníku, tak poďme do toho kontajnera teda. Mary, víš, co je dobrý? No. Já mám 2 zbraně, tak jen z Arctic a úplně na tom oblečení vynikají. Takže úplně, když někdo půjde úplně, tyhle tam se něco bílýho. Vy jste šli doleva či doprava? Doľava. Levá, pravá, jsem Takže spála. nadarmo jdem doleva, teda doprava. Jo, tam jsou to bylo. A ja mám Rayleigh, yes! ja mám čisté gangsterské oblečenie. Se mi to připojí, se mi to připojí. Počkaj, ale aj mi niečo nechaj. Ale já si beru jenom Rayleigh, já je potřebuju. Myslím, že to... Dobre, tak poďme do toho sem. Mě to tu dempil, je tu náboj z tý... No rifle poďme clip. do toho kontajneru, poď. Já ho tu chvilku kempil. No tak tu chvíľu tu kempíme, no možno sem niekto vejde. Dobre, tak tu budeme. A... Ešte, čo ste, nestieš granát? To by ne, ale když mi ho hodíš, jako položíš na ten. No dobre, tak som ťa... A ešte mám white smoke. To nepotřebujem, to je jenom na nalákání zombíků upřímně. Já nevím, jestli na tom videu budu slyšet, ty vole. A nevím, jak už je dlouhý, jak dlouho hrajem. Neviem. Ty vole, tak ty už to asi ani nestíháš. Jo, už se Je. připojil. Už sa pripojuje, ešte No a je... co, já už bych to video ukončil, už je dostatečně dlouhý. Ešte chvíľu, ježiš, počkaj na ňo, nech to ukončíme s ním. Může říkat jako na začátku. Nevadí, no dočkajme ho, ježiši. Nebylo nás 5. Já nevím. Mester, kde si? Pojď do toho kontejneru. Já nejdřív vydám to video a potom vydám video s tím, s tou arenou asi. Se mnou? Jo, s tebou. Hej, neišli by sme si no poď sem do toho kontajneru, tu budeme na kempiť. Najednou tam budu já 1000 lajků, abych Vy jste šli cez les? Až jsem se zasmál. Co tady v okolí je?
Tráva. Já jsem to tak kde zabludil v lese. Komu se mapovat až do pravýho hodního rohu. Mary, zahrajeme si potom na Mod Kids. Oj, nevím. Že jsme se trošku agírovali a když tak zítra udělali video. No, kde jsi, Čiči? To připojím. Připojuje se. To je dobré znamení, neboli ještě půl hodiny. Hej, Mester, buď v tomto rohu. No, pojď sem do toho kontajneru. No, mám ještě pre teba prekvapko. Som si skoval túto nejakú zbraň. Pre teba, iba pre teba. Počkaj, no, už ti ju nesem. Počkaj, ale nedávaj smoke. Počkaj, nedávaj smoke. Kde si? No zavri dvere. Zavri dvere. No to je! To je nějaký typek! Mary, máš tam typka? Kto to je? Zabij ho. Teda, kde je typek? No tam. Policajní. Aha, Zefo. Aha, sorry. Poď do toho kontajneru. Poď. On byl takový jiný než Zefo, tak já jsem myslel, že to je někdo jiný. Poď do toho kontajneru. Počkaj, ja musím ísť... Musím ísť pre tú zbraň. A je lípe. Zapsal určitě. No choď, choď. To je už první. Já si tam líst, běžně. Poď sem do toho kontajneru. Já se nechce. No dobre, tak ja idem pre ňu, ale nechoď za mňou. Lebo potom to nebude prekvapko. Já jsem bojím, že to je C4 a ty mě zabiješ. Nie, neboj sa. No, Zefo, chod za ním. Týpek! Kde? U toho letadla zase. Kde? Já jsem u toho letadla. To je Zefo asi. Ani míří magnumou. Zefo. Já mu hovoru. Čo? No Není. Zefo. Hej, som to ja. Ja si vždycky stlmím mikrofon, tak potom neviem, či ho mám zapnutý, či nie. Čo? Tak. Počkaj, Mester, nechoď za mňou. Prečo je tu ten smoke? Mary trošku to. No tam byla. Už ti ju nesem. Počkaj, ale nemám ju v ruke. Poď sem, Zefo, poď sem. Zefo, Kde ste? Zefo, poď sem. Poď za mňou, tu som. Ona jde do toho kontejneru. Aha, tam. Dobre, poď za mňou. Čo je... Kto je... To jsem nebyl já. To som ja. To je... Noreo je tu nejaký. No však to som ja. Fakt? Kdo to teďka střílí? Nejaký Noreo. Ty si zabil týpka, fakt. Mě Dobre. zabil? Já to Ja ho nevidím. zabijem. To nie... Počkaj, to je kamoš Timagor. Není. Nie, to je kamoš. Jak To vieš, on že je je to z jednej školy, len není v tomto onom. No poď Nereo. No môžeme Veď ísť. No poď preto, veď Nereo. preto. Poď Nereo. Ty nemier na mňa, lebo... Řekni mu, že tu jsem i já. Hej, to je Mester toto. To je Mester. Nezabíjaj ho. Ja radšej si nabijem. Dobre. Jo. Jo, já to natáčím. Poď Nereo. Já už to budu Ne, vypínat, ne. Mary. Počkaj, no tak poďme aj s Nerom tuto, ne. No, dobrý. On tu je. Ne! Ty vole! On po mne strieľa. Však... Po nás. Jo, zabil som ho. Dobře ty. A ty čo? Ty čo? Ty vole, Mary, fajn, si musela. To bolo Mary cheaty. sa... To bolo cheaty. Sorry. Výborne, vykrvácal som. Já jsem ho zabil. My sme dali prank. Prank?
It's a prank, kámo, to jsem byl já. Já vím, já jsem poznal s kým, přímo. No určitě. Já jsem umlátil jednou týpka rukou. Ako si. A ten Jeffo. Že já si radši naví. Já jsem si myslel, že to je on. Jak furt chodí za ním. Alebo já pocit, Ty brďo. Bylo dobrý. Ježiš, normálně většinou. Obom dvou jsem dal headshot. Mě ne, mě si nezabil přímo. A dal jsem ti headshot. Nedal. To bylo do těla. Dal jsem ti headshot. Ne, do těla. Něco si Do dokázal. těla. Headshot bys mě přece zabil tenhle pušku, ne? Nerio. Co? Zjistil jsi, že už ta puška je tak slabá? On vykrvácel na jeden headshot, on. No ale já nevykrvácel. On neměl bandáž. Máš gíly. Ne, ale já jsem měl, mě zbylo ještě 17. A to jsem měl 90 HP. Já potřebujem pít. Hele, tak já to ukončím. Lidi dejte like, koment, Čekej. cokoliv, čiči, papa, rozluďte se, papa. Čau. Ty vole, přestaňte! Ty vole, umřu! Pajsky! Jeffo, ale já ho nemůžu zabít, ty debil jeden poležat. Já vím, ale ten idiot mě trefil. Nezabíjaj ho. Kdo tě trefil? No ty. A já No, jsem, ale já nie jsem ja. Naschle. Hej, Já jsem na portni se rejse. máš Jeffo, portni máš. Naschle, ty vole, končím s váma. Hej. Pajsky, já si tady mi dobiju gír a mě potom chcete zabít. Pajsky jste hodný. Já tam skoro nemůžu. Kvůli čičemu, který mi dá headshot revolverem. Portni má, master. Já tam nejsem. To byl dobrý troll. Naschle. My se s váma loučíme diváci, z Dánských kokoti taky.